je žít už 10 let s přerostlým puberťákem. Do hejzlu. Protože je možné, že jednou budu chtít založit rodinu. No a? Nejde mít dítě s dětskem. Do prdele. Skutečný chlap má přece práci a nějaké ambice. Takže žádný sex. Otevřu si doma mateřskou školku. Nech těch blbostí, já to pracuji. Daddy cool. Tady dítě rozhodně nechat nesmíte. Jaká jiná školka funguje do 9 večer? Do 9? Udělala si moc dobře, že jsi mu dala koši. Ale je to můj bratr. Vždyť nemá o výchově ani páru. Dost to stačí. Zabavte se. Snad máte rádi mekáč, protože to bude vaše každodenní menu. Bože, ty jsi ale prase. Ale proč? Pošlu video tady toho padajícího dítěte všem tvým klientům. Mám tě. Tak já dám na net video, který jsme natočili ve Španělsku. Ten rafting? Ne, fucking. Šukáníčko, ty mrňavej posránku. Jsou přece nějaké metody, jak děti uspat. Myslíš prášky? Běž s nimi ven, ať se tam vyblbnou. Vem je do parku. Nechcete si schrupnout? Tak pokračujem, ještě 5 kiláků a jdem domů. Prosím tě, co ty můžeš děti naučit? Nejsem zas tak nezralej, co? Daddy cool. To je Ozzy Osbourne, furt je čím. A co tamhle ten? Justin Bieber. Kvůli účesu? Ne, protože z něj padá jedna sračka za druhou. Aha. V kinech od 16. května.